i tam to video bych třeba udělal takový, jako z těch 5-6 vystoupení, co tady bylo, tak se stříhám, máme takový program dobrý a vytvářím jakoby videa. Jsem byl zahraničí, jak jsem dělal hodně videí, takže bych to, že bych vyhnal ty videa, tak a to... Mám... Gariáše... Dobře, to máte.